Tak je to vlastně s takovou provizí realitní kanceláři. Setkávám se s tím, že spousta lidí chce prodat svou nemovitost, ale neví, jak na to, nemá s tím zkušenosti. Je pravda, že legislativně je to složitější a složitější proces a prostě ty lidi přitom to nechtějí zadat realitní kanceláři, protože se bojí provize. Tak první věc, kterou je potřeba zmínit, je, že provize standardně si realitní kancelář bere prostě až když vyjednává konkrétní prodej. Jo. Další věc, že dobrá realitní kancelář se na tu svoji provizi dokážou vydělat sami. A jakým způsobem? Prostě tím, že nemovitost prostě udělají líbivou. Jo. Může se to týkat drobných úprav, může se to týkat dobrý propagace, prezentace posléze, oslovení vlastně co nejvíc zájemců potenciálních. Zkušenost je taková, že když si to prodávající prodává sám, tak to dá většinou na jeden web, nějaký neplacený text o 2 řádcích, 3 fotky, které vám nic neřeknou, žádný půdorys, žádná úprava nemovitosti, přetažená cena, jo. A pak to tam prostě visí na tom webu měsíce, volají vám akorát nějaký investoři a makléři a prostě žádný živý zájemce, jo. Takže za mě se ta realitní kancelář a realitní makléř prostě vyplatí, protože s tou provizí toto prodávajícího stojí míň, než když to bude prodávat sám, protože to prodá rozhodně za míň, než prostě přes ty profíky.